Dobrý den, moje jméno je Lukáš Pachta a pracuji zde v Bruselu v Evropské komisi v Generálním ředitelství pro zaměstnanost a sociální věci. V oddělení, které má na starosti 3 země, Polsko, Českou republiku a Slovensko. A konkrétně se zabývá prováděním Evropského sociálního fondu, který je největší evropský nástroj pro investice do lidského kapitálu. Naším posláním je zajistit, aby nemalé prostředky tohoto fondu dospěly k těm cílovým skupinám, které nejvíce potřebují, zejména tedy nezaměstnaní, pracovníci, kteří potřebují zvýšit své dovednosti, či lidé v chudobě a sociálním vyloučení, jako například romské komunity. Díky našim intervencím se podařilo například zřídit potravinové banky na Slovensku podle českého vzoru nebo ustavit individuální vzdělávací účty pro dospělé. A takových příkladů, které pomohly zlepšit život lidem v terénu, bych mohl zmínit několik. A jestliže tedy máte pocit, že taková práce je smysluplná a chtěli byste třeba dělat něco podobného, tak neváhejte a běžte se podívat na stránky úřadu EPSO pro výběr personálu Evropské unie, kde najdete mnoho pracovních příležitostí a informací o konkurzech.